Kurva. Je z doza to, vole. Já jsem to posílal. Ještě na tebo. Budeš jeden zelona, bo taky se jmenu. Jeden dole. Nepušu to, jo. On nemá moc. Druhý dole. Kurva, ten je na rádu, pojď si, vole! Ten je na rádu! Pojď, pojď! Jo, mám rána, piče, ty vole, masakr, vole!